Krásný den. Dneska máme opravdu krásný den na to, že je září, tak si to všichni užíváme. A dneska bych vám ji chtěla trošku pozdělet právě nastavení mysli a budeme se bavit trošičku o vibracích. Protože mi to přišlo tak jako podstatné o tom se sdílet. A vibrace máme všude tady okolo nás a jsou buď nižší nebo vyšší. A vlastně láska, to jsou ty nejvyšší vibrace vesmíru. A v té lásce se potom dějí ty zázraky. V té lásce je právě úplně všechno. Všechno se tvoří, všechno jde lehčeji, všechno plyne. Ale jak se teda dostat do té lásky, aby jsme teda byli v tom nastavení, kde nám všechno jde lehce a snadno. Ono to má své pravidla. A já bych chtěla právě o tom trošičku promluvit, protože cítím, že všichni máme v tom ještě nějaké mezery, i já samozřejmě, protože mluvím tady samozřejmě o sobě, ale myslím si, že je potřeba se o tom trošku pobavit. Takže nastavení mysli je o tom, jak my se vlastně každý den cítíme a hlavně s kým se stýkáme, protože to je tak nesmírně důležité. Sami víte, když někde přijdete a se úplně necítíte třeba dobře, tak buď vás nějaké okolí zrcadlí, anebo vám může dodat energii a vás to pozvedne, což je úplně ta nejlepší možná varianta. Jenomže taky se stává, že vy máte trošku dobré nastavení a někdo vám zase tu energii vezme. A je to o tom, s kým se vlastně stýkáme, s kým jsme prostě pořád v nějakém kontaktu. A když tak někdy slyším, že lidé, kteří mají třeba v práci pořád stejné lidi, kteří nejsou úplně dobře naladění, no tak možná z té práce přijdete a jste trošičku vyšťavení z té energie. No protože se stýkáte třeba pořád se stejnými lidmi, kteří vám tu energii nedodávají, ale třeba berou. Protože těch úkolů je tolik okolo nás, co nám třeba v té práci jako naloží, že nám to prostě tu energii bere, takže vlastně padáme na těch vibracích dole. A jak teda si je můžeme zvýšit? Samozřejmě, taková příroda, to jsou úplně ty nejlepší vibrace, tam čerpáme opravdu hodně té energie. Ale pořád v té přírodě taky, jako člověk asi nemůže být, když musí chodit třeba do té práce. A je dokázáno, to není z mé hlavy, to se říká, že pět lidí, které máme neustále okolo nás, nás ovlivňují a my jsme ten průměr. Takže průměr mentálního nastavení a samozřejmě i průměr finanční. Takže pokud chceme změnit ten tok té energie, ty vibraci, tak se musíme stýkat s lidmi, kteří vlastně jsou úplně na té vyšší vibraci. Takže proto my jsme to udělali tak, že my už se, já nevím kolik, už to je let, možná 25-26, já už z toho nepamatuji, stýkáme každý měsíc s úspěšným týmem podnikatelů, kde právě čerpáme tyto vyšší vibrace. Protože pokud se nestýkáte s lidmi, kteří ty vibrace mají výš, tak se tam prostě taky člověk těžko dostává, protože sám se člověk nenamotivuje, nebo prostě, jak bych to správně řekla, ty naše mozky si to prostě řeknou. Ta naše energie se prostě přenáší. Takže vlastně pokud se stýkáme s lidmi, kteří tu vyšší vibraci mají, tak my čerpáme automaticky, protože to od těch lidí načerpáme. A proto já doporučuji, abyste si našli tým lidí, kteří mají tu vyšší vibraci a můžou vás pozvednout. A jak jsem řekla, tím, že vlastně my jsme součástí školícího systému, kde tady ta vibrace je na vyšší úrovni a nás to neustále pozvedá, tak potom cítíte na sobě úplně jinou energii. Cítíte, že vás to pozvedá, cítíte, že se cítíte líp, že vám jde všechno, jak jsem řekla, lehčí, že všechno plyne a vám se prostě ten život líp, jak se říká, žije, uskládá. Takže já doporučuji, abyste si našli
tam, kde můžete ty vyšší vibrace získat. Takže pokud nevíte a chtěli byste být součástí takového týmu, tak vám rádi můžeme poskytnout informace. A to je tak asi ode mě v krátkosti všechno, abyste se naladili a našli si ten tým, kde můžete mentálně růst, finančně růst a všechno vám bude plynout, protože ta láska, to je nejdůležitější, jak jsem řekla na začátku, a v té lásce se prostě žije s nás lehčeji, snadněji a jste prostě happy. Takže to je ode mě všechno. Z tady toho prostředí, kde ty vibrace jsou úplně nahoře, já jsem z toho tady nadšená, protože to miluji. A když tak se na nás můžete obrátit, my vám rádi poskytneme ty vyšší vibrace. Takže mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!